Tak, dobrý den, všichni vás zdravím ze Zdárna Planetária Brno. Chtěl bych vás při této příležitosti pozvat na odbornou přednášku, která se bude konat již zítra ve čtvrtek 18.00 hodin. Jak jste samozřejmě zvyklí, bude tentokrát ve Velkém planetáru neboli v Digitáriu. A chtěl bych vás pozvat na jedno velice zajímavé téma, které budeme rozebírat s Martinem Rybářem z Univerzity Karlovy v Praze, na téma symetrie, symetrie vesmíru, symetrie přírody. Symetrie fascinovala lidi od jak živa, filozofii, umělce, matematiky, fyziky, prostě všechny. Symetrie vidíte kolem vás vždy, v každodenním životě, krása květin, zvířat, nerostu, symetrie nerostu, anebo třeba i galaxii, určitě takové ty obrázky krásné znáte. No a my se podíváme na to, jak symetrie je spojena se základními fyzikálními principy. Takže nezapomeňte zítra v 18.00 na Hvězdárně v Planetáru v městě Brně se určitě sejdeme a určitě se něco podnětného, zajímavého dozvíte. Takže tohle je ten květák.